Nazdar sportovci, sportovkyně, fotbalisti a fotbalistky. Společně s Tipito.cz jsme si pro vás připravili typovací soutěž k Euru. Můj kamarád Martin Fenin, o něco horší fotbalista než já, mě vyzval, kdo to líp natypuje. Tak snad to vyhraju, protože jsem nejlepší fotbalista samozřejmě. To znamená, že na Tipito se ukažte i vy, jaký jste tipéři.